Hezký podvečer. Světová politika má nové hvězdy, mezi nimi i českého premiéra Petra Fialu. Co všechno přinese nebezpečná mise na Ukrajinu? I kdyby šlo pouze o gesto a symboliku, už to je dost, říkají ti, kteří cestu vlakem do Kyjeva ocenili. Česko je podle vlády na hranici možného počtu uprchlíků, kterých je už 270 tisíc. A zvýrazní válka, ještě více ekonomické problémy dneška, drahé energie, ceny pohonných hmot a tak dále. Budou lidé v Česku ohroženi chudobou a nebudou to dávat za vinu právě Ukrajincům, kteří prchají před válkou. Nejen tohle jsou témata pro naše dnešní hosty, kterými jsou proděkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické a poradce Trikolory Miroslav Ševčík. Pane docente, dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Analytik finančních trhů a makroekonom Vladimír Pikora. Pane doktore, vítejte. Dobrý den. A na dálku zdravíme bezpečnostního experta Josefa Krause, zástupce vedoucího katedry politologie Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity v Brně. Pane doktore, také vás vítáme. Dobrý večer. A dámy a pánové, začínáme. Petr Fiala, aktuálně hlavní hvězda česká, hvězda světová. Vzal si helmu, neprůstřelnou vestu, vyrazil na Ukrajinu a stal se v dobrém slova smyslu celebritou. Mluvili o něm novináři po celém světě v superlativech. Většina lidí ho oslavuje, padají například slova o tom, že se stal Petr Fiala státníkem světového formátu. Najdou se ale i kritici. Třeba slovenská herečka, politička a diplomatka Magda Vašáriová označila cestu tří premiérů za politické PR. Přidal se i někdejší náměstek ministra zahraničí profesor Petr Drulák, který pro Parlamentní listy prohlásil toto. Obvykle totiž platí, že když se někde válčí, jsou tam vojáci a politici přicházejí až po válce, aby něco dojednali. Teď jsme v situaci, že tam naši vojáci nejsou, ale byli tam naši politici. Je to úplně převrácené. Přiznávám se, že tomu nerozumím. Kromě zviditelnění se a vyjádření gesta, že jsou na straně Spojených států a Západu, to ukázali. Považuji to ale za velmi riskantní gesto. Ještě doplním, že poradce premiéra pro bezpečnost Tomáš Pojar okomentoval cestu slovy symboliku a gesto nepodceňujme. Bylo to taky myšleno, význam návštěvy bude hodnocena až poté, co skutečně přinese. Já se obracím nejprve na bezpečnostního experta, pana Krause, jestli byste odborně mohl shrnout tu cestu rizika versus benefity. Jaký máte názor? Tak ono opravdu, ta symbolika je tady ze všeho asi nejdůležitější. To, že došlo k nějakému třeba příslibu další podpory ukrajinských záležitostí, že i náš premiér Fiala vlastně přislíbil další dodávky třeba obraného materiálu a dalších věcí, to jsou samozřejmě věci, které se mohly udělat na dálku. Ale opravdu to symbolické gesto, že lídři několika zemí ze středovýchodní Evropy se opravdu sebrali a odjeli do fakticky válečné zóny, aby se tam setkali s vrcholným představitelem státu, který je nyní obětí agrese ze strany Ruské federace. Tohleto symbolické gesto je opravdu velice, velice důležité a věřím tomu, že samozřejmě i pro tu podporu Ukrajiny a samotný ukrajinský bojový morál bylo velice, velice vítané. Tak, jak říkal vlastně Tomáš Pojar, to za ta schůzka bude mít nějaký reálný dopad. Mimo, řekněme, tady tahleté morální podpory, to je věc jiná, to teprve uvidíme. Celá řada těch informací prostě nebyla zveřejněna, takže v tuhletu chvíli je asi velice obtížné to hodnotit. Na druhou stranu to riziko toho všeho tady bezpečností bezesporu bylo, protože opravdu tři vrcholní představitelé tří států, nebo respektive čtyři a tří států vyjeli do válečné zóny. Mohlo to dopadnout samozřejmě jakoliv, ale ukázalo se, že jak ze strany těch vysílajících zemí, tak ze strany té země hostitelské bylo všechno zabezpečeno velice dobře. Ostatně samotného vlastního prezidenta si po celou tu dobu ruské invaze chrání velice dobře. Pane Krause, děkuji. Pánové ekonomové, také váš názor mě zajímá. Pane docente Ševčíku, co říkáte na tu cestu pana premiéra Fialy a jeho kolegů? Jednoznačně souhlasím s profesorem Drulákem a překvapivě musím souhlasit i s Magdou Vašáriovou. Konec konců, ona byla velmi vlažná reakce i z establishmentu Evropské unie a já jsem spíš překvapen, jak to PR hraje, jakou hraje roli. Ti politici naprosto selhali. Je to dlouhodobé selhání politiků všech Ukrajiny, Spojených států, Evropské unie, všech zemí NATO. Pane docente, prosím, pojďme se držet té cesty, jestli můžeme. Držíme. Dobře. To přece mělo být tohle dávno předtím. To mělo být před vypuknutím vojenského konfliktu, že se to mělo řešit politicky. Toto je tak, jak řekl profesor Drulák a Magda Vašáriová, bývalá
ministryně zahraničních věcí, PR-ko, a já spíš to vidím jenom jako osobní zviditelnění se těch politiků. Bohužel. Děkuji. Pane doktore Pikoro, jak vy to vnímáte? No, já to vidím jako geniální marketingový tah. Určitě to bylo dobrý na zviditelnění. Co se týče nějakých ekonomických dopadů, tak teda tím brzo hodnotit a teoreticky si můžu představit, že možná jednou při obnově Ukrajiny by se nám to mohlo nějakým způsobem vrátit, ale jinak ekonomicky nyní to nemá žádné dopady.